Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 36, 78, 27, 75, 12, 77, 17, 64, 9, 35, 76, 63, 62, 32, 46, 74, 15, 52, 66 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 8, 7, 4, 8 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.